Čau, vítám vás u dnešního ráno a dneska tady máme video, který jsem vlastně trošku zapomněl natočit a je to vlastně ke dvou rukům, když vlastně natáčím sem na YouTube. Moc vám za to děkuju, že jsme se dostali až sem. Proč to natáčím až teď? Protože předtím bylo období přijímaček a teď na to mám docela čas, protože jsem si tak trošku narazil nohu, takže mám čas na natáčení docela, takže to chci využít co nejvíc. Dneska se teda vrhneme na tady to super videjko, který jsem vydal před 2 lety, jak můžete vidět. A my se na to teda jdeme rovnou pustit. Čau, vítám vás u dnešního videa. Ano, dneska si zahrajeme Fall Guys. Ok, rovnou tady máme... Ten hlas je hrozný. Ale tak jako on se bude měnit ještě chvilku, takže si počkejte, jaký bude ten finální, no. Nevím. Tady to je moje postavička. Hrál jsem před chvílí 2 hry, abych si jenom tak trošku zahrál. Rovnou jsem si... Já se moc omlouvám za ten watermark, jo, tady Filmora Share, ale v té době prostě jsem neznal žádnej dobrý střihací program. 38 zhlédnutí má tohle video, okay. Jako, je to nostalgie, no, a teď už stříhám v Shotcutu. Ono, ta Filmora byla dobrá na to, že prostě... Tam máte spoustu efektů už daných, jo, takže prostě jste v pohodě mohli tam rovnou dát efekt a nemuseli jste ho někde jako stahovat nebo něco. No, ale teď prostě ten Shotcut mi docela vyhovuje, sice mi trošku blbne, asi budu muset stáhnout další verzi, takže uvidíme. No. Si tady odemknu tohle, rovnou jsem si tady odemknul toto, což je nějakej... Nevím, něco, nějaký, vypadá to jako něco jako karneval, tyjo, nevím kde. Dobře, no, jdeme si hned zahrát, dneska se zahráme 2 hry, uvidíme jak... Je zajímavý vidět ten pokrok v tom, jo, jak můžete vidět. Začal jsem střílet jinak, ten střih je podle mě úplně jiný, než když jsem začínal. Tady jsem se hodně zakoktával, jo, což se zakoktávám i teď, ale dokážu to nějak jako podle mě vystřihnout, to mi můžete když tak napsat nějakou... konstruktivní kritiku tomu, jak to, co si myslíte o tom, jak natáčím a tak. Jo, je to jako, vidím tam to zlepšení, jo, a to je jako dost dobrý vidět. Jak nám to půjde. Co jsem hrál ty 2 hry, tak jsem se nedostal ani přes 2. minihru. Pokud byste chtěli vidět, co je tohle, jo, to jak tam ze strany do stran, tak to je vlastně můj pokus o nějaký transition, že by vlastně tohle se posunula a zatím by byl další záběr. No, asi nemusím říkat, že se to nepovedlo. Do 2. jsem se dostal, ale přes 2. jsem se nedostal, takže nevím, uvidíme. Teď už tady padáme do hry, no a až bude 40 lidí, tak hra začne. Tak jo, máme tady Disney. Tady se to jakž takž povedlo, no, ale chápete, prostě jako ten edit. Je špatný. Easy Heights, jestli to čtu dobře. A to bude nějaký teda... Koukám, že jsem měl i dobrou angličtinu. Jak koukám na fotku, tak otáčecí plošiny, no. Nevím, tuhle zrovna mapu jsem nehrál, takže nevím. Zatím mi to moc nejde, takže prosím vás, nehejtěte mě v komentářích, jo? OK, dobře. Takže tamhle vzadu je úplně cíl asi. A jo, jasně, bude jenom to zase znepřímňovat nějaká kláda, která nás bude snažit se sejmout. Jo, tuhle vím, tuhle znám, tak jo. Ty lagy jsou hrozný, ale já nevím, jestli v tu dobu za to mohl počítač nebo něco takového. I když vlastně teď už jako, já mám stejný počítač, jo, já celý 2 roky funguji na tom stejném počítači. Ale prostě, nevím proč to lagovalo a to jsem měl plně zapnutý jenom OBS, na který natáčím teď a potom to video, takže nevím, no. Ale je to v HDčku, jo, jako to je podle mě dobrý na první video, prostě mít to v HDčku. Jo, začínáme. To je fakt hodně lidí. Dobrý, tady, ne. To je taky možný, že to mohlo být hrou, protože, co si tak pamatuju, tak to nebylo asi tak dlouho, co ta hra vyšla, takže... Nevím, no, nevím čím to je, ale možná to bude hrou, že tam je ještě moc hráčů. Já můžu vlastně skákat, já jsem... Oh no. No, to jsem teda asi pomalej docela. No. Tady jsou ty balóny, to si počkáme. Au. Tak.
Ne. Nevadí, jenom nás to zpomalilo, to nevadí. To video fakt vypadá jak kámo Google prezentace, prostě pohybuje se to po snímcích vždycky. To je hrozně vtipný. Ale jako podle mě na první video to nebylo vůbec nic špatného, podle mě. Tak pojď. Jo, tak tady, ty krásu. Jinak jestli nevíte, co je Fall Guys, je to takováhle hra, kde vlastně skáče... Dobře, spadl jsem. Já jsem v té hře, v té době neuměl moc hrát hry, ale já to nemám ani teď, takže ono se jako úplně nic moc nezměnilo. Kde skáčete s takovými dle panáčkama a jestli znáte hru, dost mi to připomíná buď hru Gang Beast, a nebo jak natáčel Gamer, jak natáčel Gamer Quick Delivery, tak taky tutu. Hezky. Kámo, starý dobrý čas, když jsem ještě koukal na Quick Delivery, kámo. Kdo neví, tak je to nějaká hra, já nevím, jak se to jmenuje. Ale je to hrozně dobrá hra, já jsem si ji kvůli ním i koupil, že prostě to bylo fakt jako skvělá hra. Je to jako open world hra, jezdíte tam autama, můžete tam být s kámošem a prostě plnit tam různé jako úkoly. Ale je to spíš taky jako volnější a hrozně jsem mohl to sledovat. Hezky, ona. Ona. Já doufám, že se tam dostanem. Yes, jako poslední. Tak to bylo, ty krásu. To bylo hodně na... To bylo štěstí, no, docela jako. Na těsňáka, to bylo sakra na těsňáka. Jinak omlouvám se, možná budou na videu lagy. Je to možný. Snažím se natáčet na 60 fps, ale... Asi počítač trošku nezvládá, no, ale tak čím méně lidí tam bude, tak to bude lepší. Tak vybírá se nám další hra, nebo další minihra. Já doufám, že to nebude nic týmovýho, nechce to pokazit nějakýmu týmu a... No, nevím, mám radši takový ty parkourový věci, ale koukám, že to je tady fakt hodně. Zrovna tuhle mapu jsem hrál, takže to je dobrý, to je hodně dobrý. A jo, můžeme jít na to. Tady... Já úplně nevím, jak to komentovat, protože já prostě... O tom se ještě povíme v tom... ne budoucím videu, ale v další části tohle videa. Ale prostě mně to nepřijde tak cringe. Prostě někdy... Prostě každý youtuber někde začal, jo. Já jsem začal právě u Fall Guys, jo. Vyšly z toho dva díly a pak už podle mě nic. Takže ono... Ty boxy, jestli byste se chtěli zeptat na ty boxy, tak v nich se tak jako zvláštně, tam je zvláštní gravitace. No a tady prostě... Nebojte, není chyba na vašem přijímači. Kámo, já nevím, co to byl nějaký glitch efekt, a mi se extrémně líbilo. A já jsem to asi jako, jak jsem to vysvětloval, co se děje v těch jako modrých krabicích, jak tady vidíte. Tak jsem to přišel dobrý. Já nevím, proč jsem to tam dal. To můžeme jako skipnout, dejme tomu, přes ty... Nevím, jak se tomu říká, prostě přes ty... věci. A byl jsem tady kvalifikovaný. Dobrý. Ale teda bylo to těsně. A co to bylo za planetu? Dobře. Za planetu. Dobře, nějaká planeta tady lítá, to jsem nevěděl. Dobrý. A hop. Tak ty jsem si... Tak to bylo hodně těsný. Pusť mě. Díky. Pusti mě. Tak to nedám. Dobře, nevadí. To dáme. Dneska musíme dát ven. Au. Tak to bude těžký dát s tímhle ven. Dobrý, díky. Díky, brácho. Tak, rychle. Dobrý. Dobrý. Tady to je hrozně těžký. Tady musíte přeskakovat. Úplně zvláštně. Dobrý, nevadí. Značně to. Dobrý. Hodně. Pojď. Jo, aha, tam nevede ten. Tam nevede ta věc. Ne. Jsem to zavřel. Nevadí. Tak, tady rychle dejvnem. Takhle. To dáme. Půjdem do... Ne.
Ale dobrý, vzal jsem mi checkpoint, dobrý. Jako, já podle mě jsem měl v tu dobu prostě víc štěstí než rozumu. Fakt jo. Fuf. Tak, že pojďme. Rychle, rychle, rychle. Tady zase běžíme do té gravitační věci. Přistaň. Hop. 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 Ne, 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 ne. Dobrý, dobrý, pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Ne. Dohoj je. Těsně před cílem, já bych byl 30. No tak to rovnou. Takže tam možná dneska dáme i 3. Kdo ví? Otevře se nám něco. Dobrý, já myslím, že tady bychom to mohli utnout, protože já už nevím, co bych měl říkat. To, co jsem vám chtěl předtím teda říct, že to nechám na další část tohle videa, tak já vám to řeknu asi jakoby teď. Já asi jako nechci říct něco blbě, jo, ale mě asi úplně nevadí, že prostě tohle video je hrozný. Protože já se na ně každý rok podívám a řeknu si, tyjo, od této doby jsem udělal takovej extrémní pokrok. Ty milníky, které jsme dali, tady jsme měli 0 odběratelů. Potom jsme šli, měli jsme nějakou, jakých třeba 70 odběratelů. Já jsem začal stříhat ve Shotcutu, který mi poradil Tatrák. Potom jsme měli jako těch 100 odběratelů, 200, 300. Máme 400, to je jako, je to, podle mě pro hodně lidí se může zdát, že ten pokrok je malej, jo, i mně se to zdálo, že to je jako malej pokrok, ale spoustu lidí ten YouTube dělá klidně i třeba 5 let a až po 5 letech mají to zpeněžení, nebo vyrostou tak, že už prostě jim to může vydělávat, což mi přijde docela jako fair, jo, protože si říká, že YouTubeři vydělávají miliardy, miliardy peněz, ale oni k tomu mají tu cestu, takže tohle je tak nějak jako, co bych vám k tomu řekl, necítím se úplně trapně asi za nějaký z mých videí, ale já to spíš beru jako takovou schránku prostě mých prostě mám tam svoje vzpomínky, prostě můžu tam budovat nějaký to a prostě za třeba 10 let se můžu podívat na to, jaký jsem byl před 5 lety, 7, jo, a prostě zase mi líbí na tom. Takže jo, reakční okénko máme za sebou a teď se vrhneme na otázky. Tak, máme tady otázku, jak tě napadlo točit videa na YouTube? Hele, to je asi dlouhá historie pro mě, jo? Já už od nějakých svých, kolik, 10, možná 9, jsem koukal docela pravidelně na YouTube, jo? Měl jsem rád ty videa, koukal jsem na ně, hlavně jsem koukal na záznamy streamu Jirky Krále. A hrozně mě to bavilo jako sledovat a říkal jsem si, že tohle chci někdy udělat. A pak jsem to nějak asi zapomněl nebo něco a prostě jsem si vzpomněl, že bych to chtěl dělat, že mě baví to sledovat, že jsem koukal nějaký videa, jak to funguje všechno a bavilo mě to sledovat a chtěl jsem si zkusit, jaký to je. Vlastně kvůli YouTube jsem si koupil i tady ten počítač, to byla asi nejlepší investice v mém životě. Pak tady vznikl celý můj setup, který vlastně taky o něm máme video. Takže prostě tak, jo, jako takhle nějak vzniklo ta myšlenka, už vlastně od nějakých mých 9. Potom tady otázka, co plánuješ za videa? To tady asi úplně říkat nechci, protože mám nějaký plány, který mi přijde blbý říkat vám dopředu, než to vyjde, aby to bylo pro vás tak nějaký překvapení, ale zároveň, aby náhodou z těch plánů nesešlo a vy byste potom mohli být třeba zklamaný. Takže proto to neříkám. Bude nějaké cestovní video, určitě. O prázdninách se budu snažit dělat nějaký vlogy. Ještě to nemám úplně vymyšlený, ale snažím se nad tím nějak přemýšlet, abych myslel nějak do budoucna. Takže cestovní videa budou, ale až někdy v létě, no, až o nějakých jako letních prázdninách to bude. Bude nějaká reakce. Tady jste měli, jo, před chvílí. To myslím, že by mohlo stačit, ale je možný, že nějaká reakce určitě někdy bude. Mě totiž baví si sednout na nějakým videem a říct si, tohle chci mít fakt propracovaný. Je možný, že to není vidět, jo, jak se snažím vlastně dělat ty videa lepší a lepší, ale snažím se o to aspoň a to prostě cítíte vevnitř, prostě v srdci, že prostě se jako snažíte. Jak jsi se vlastně k točení dostal, to už jsem teda říkal. Co plánuješ do budoucna? Do budoucna plánuju videa, i když teď, když jsme měli, že jo, ty přijímačky, tak prostě nebyl čas na nějaké přemýšlení o YouTube a o videích,
proto taky videa nevycházely, což mě upřímně mrzí. A nějak jsem nemohl ani moc přemýšlet nad tím, jak vlastně, jaký další videa dělat. Mám vymyšlených pár videí, ale já se bojím, že ty videa, které mám vymyšlený, zaberou hrozně času jak na natočení, tak i na ten post-processing a prostě na všechno tohle. A to mě trošku mrzí, že vlastně to zabere tolik času. A přece jenom toho času není úplně že moc, takže podle mě o prázdninách se budu snažit dělat různý takový jako fakt propracovaný videa anebo nějaký challenge, na ty se extrémně těším, to je to jako bude super. Ale mám tam spoustu videí a spoustu ještě vymyslím určitě, ale teď to byl prostě špatný čas pro mě a jsem jako teď úplně šťastný, že jsem se z toho dostal, že prostě už nemusím se učit na nějaký přijímačky. To je super. A budu se snažit teď přemýšlet nad YouTubem do budoucna. Budeš někdy natáčet na TikTok? Hele, nevím. Jako, já tam hodně často dávám vlastně různý, buď ústřižky z videí, ty teda nejsou tak častý, ale spíš nějaký věci, které dávám na shorty, na reely a potom, nebo na reelse a potom na TikTok, jo. Takže, nevím. Možná do budoucna někdy uvidíme, jako já nevím, teď mě to asi úplně nebere, ale do budoucna určitě se tomu bránit nebudu, protože TikTok je buď budoucnost, anebo za chvilku skončí. Budeš někdy točit ještě s nějakým jiným, jakože tam půjde vidět jeho obličej, s někým jiným, pardon, nevím číst. Hele, jako měl jsem hrozně dobrý nápad, že bych vlastně do toho podcastu Overthink, že bych tam pozval jednoho youtubera, který ho hrozně rád sleduju, ale on je podle mě moc velký. I když vlastně si pamatuju, že byl u menšího youtubera na podcastu, že bych se pozval přímo sem a tady bych nějak připravil studio na natáčení podcastu s někým. Jestli to dopadne nebo ne, to ještě není úplně jasný. Ještě jsem ho nepsal, ale možná, že někdy potom po létě možná, kdy budu mít nějakou krizi asi, protože prostě odejde hezký sluníčko a nebude moc hezký počasí na natáčení a tak. Takže jako je možný, že to přijde, ale asi ne v blízké budoucnosti, protože na to ještě asi sebevědomím jako nejsem připravený, jo. Takže tak. Uděláš někdy vlog? Ano, samozřejmě budou vlogy právě v tom létě. Můžeme udělat i to video, který jsem dělal o Valencii, což byl vlastně jako rozbor, co vědět předtím, než letíte do té Valencie. Můžeme to dělat o nějakých dalších městech, kde jsem byl nebo kde budu, ale vlogy určitě budou, na ty se extrémně těším. Budu se snažit dělat jakoby weekly vlogy, ale nevím, jestli to bude vyjde. Takže prostě budu dělat když tak nějaký vlogy jako z nějakých míst, z dovolený a tak. Na to se extrémně těším. Budeš někdy dělat nějaké challenge? Ano, na ty se extrémně těším a už aby to tady bylo. Na to se fakt těším, jako challenge třeba hrozně rád sleduju Ogiho. Jo, ten dělá úplně skvělý challenge videa, ale já prostě nechápu, jak ho to napadne vždycky, ten nápad prostě. A tak, na to se fakt těším a uvidíme. Budeš mít někdy svůj vlastní merch? Určitě. Ale taky nevím, jestli to je úplně, jestli je to nějaký plán v blízké budoucnosti. Nevím, ale hrozně mě bavilo jednu chvíli designovat různý trička, mikiny a tak. Ale nevím, jestli to vyjde. Co jsou tvoje koníčky? Tak určitě natáčení videí. Potom focení a určitě mám rád i sport. Teď s tou nohou úplně ne, ale tak stává se. A co ještě za koníčky? No hraní her, teď rád jezdím v formule. O toho, jestli máte zájem o video z F1.23, určitě napište do komentářů klidně nějaký jako gaming video, po nějaký delší době natočím. Takže tak, tohle jsou mé asi jako hlavní koníčky. Máš nějaký zvíře, pokud ano, uděláš někdy o něm video? Mám želvu, jmenuje se Monty, jsou mu teď asi 3 roky, nebo 2. Byl podle mě stejně starý jako můj kanál, takže, nebo ne úplně stejně, ale podobně. A nebo ne, možná je o rok starší, nevím, asi, myslím, že jsou o 3. Video o něm mě nenapadlo, to si teda napíšu, to můžem klidně někdy udělat. To je dobrý nápad, děkuju za nápad na video. Bude vlog z letních prázdnin? Ano, bude. A poslední otázka, jak se těšíš na léto? Na léto se těším hodně.
i když mě trošku štve, že už jsme v devítce a prostě už neuvidím jakoby ty lidi z té třídy prostě. My jsme spolu zažili tolik věcí, máme spolu tolik vtipných fotek a je dost možný, že už se potom nebudeme potkávat a to mi přijde jako hrozně smutný, když se prostě teď bavíme úplně neskutečně jako moc. Nevím. Jako těším, protože prostě se do YouTube vrhnu jako nikdy dřív. Bude to vlastně první léto, kdy jsem odhalený takhle obličejově, takže na to se extrémně těším, ale to je asi jediná věc, která mě fakt jako štve. A to je to, že už se spousta lidma prostě už neuvidím. A to je jako smůla, nebo jako jsem z toho jako docela smutný. Ale jo, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, nezapomeňte dát like. A doufejme, že se uvidíme i u třetího výročí za nějaký ani ne rok. Takže jo, mějte se. Čau.